Zdravičko, dámy a pánové, již se velice blížíme tomuto kouři, kde by se možná mohl nacházet Tommy. Přesto tomu dávám malou šanci, jelikož v těchto místech na nás již nasazují čtyřnohé kamarády, který nám to rozhodně neusnadňují. Nicméně bych velice rád nalezl jistou speciální zbraň, kterou tak moc chci, absolutně netušíte, prostě jednoduše luk. A jak já ho mám rád v této hře, on je nehorázně efektivní, jelikož ty, kdo by chtěl pořád využívat ty krásotele stand lumič, aby si furt hlídal ty části, jak bych se náhodou ho nerosekal. Jo, to je teprve problém. Dobrá tedy, ale prohledáme celý, kompletně celý barák, který je určitě plný zásob. No jasně, že jo, samozřejmě nějaký ty výprodeje podzemní, podzimní. Dobrá. Hadr si rozhodně vezmu, potřebujeme nějaký náboje, no jasně že jo, ale luk by pro mě byl mnohem efektivnější, ale ono ne, ono se tady jen tak nenechází luk, ale podle toho co víme, tak by ho měl mít ve svém vlastnictví jistý lukostřelec, který měl dokonce první místo na jistý soutěži. Hohoho, to se právě zjistí, jelikož pokud bude živej, tak ho budu muset vybojovat. A jo, to by teprve byl záhul, jelikož on má to první místo na těch závodech, tak to je právě ten problém. Netuším, jestli by to Ellie vyhrála. No jasně, další věcičky a Borisy. Haha, je to pro Borise? Nebo je to od Borise? Prej Kriste, pane, něco hroznýho se tam prej stalo, nebo co se dělo. Podle toho samozřejmě, koho to zajímá, tak by to asi nejspíš měl přečíst, ale já bych to už asi radši číst neměl pro jistotu. Dobrá tedy, klavír na ten si rozhodně nezahrajeme, to je mi naprosto jasný, ale tady máme rozsekaný dveře. Vidím cápka! No jasně, že jo kamaráde, tebe si poznávám tě moc dobře. Dobrá tedy. Vypadá to na toho cápka, který má ten luk. Jo, to je ten cápek, ten vysoce postavený cápek, který má ty první místa. Já jsem velice rád, že se s ním nemusíme fajtit, jelikož by to byl velký problém. Důležité je, že teď je ten luk v našem vlastnictví. Jo. To by rozhodně šlo. Nová zbraň, plus nějaký ty šípy. Jo, recept šípů, jo. To znamená, že výroba šípů na nás, no jasně, že já si ho rovnou vyrobím. Když už to máme, a další už nemůžu, ono se to vyrábí po 8, dobré vědět. Takže, co jsi tady měl hezkýho, co jsi tady měl něco moc hezkýho, doufám, že tady máš nějaký náboje, co takhle nějaký další věcičky, no jasně, že jo. Náboje ještě do našich zbraní, které nepotřebujeme v tuhle chvíli, jakož mám parádní luk. Hoho, tak, co budeme? Součástky? A my zjíme odsuť. Otevřeš to vlastnoručně? Jo, aha, on to má ten spodek hotovej. OK. No nekecejte, fakt. Vyzkoušíme. Erkem se natahuje a lezem. Mrtvej. Tenhle parchant bude trošku těžší, takže takhle. Dobrý, vyřízený. A tenhle ten poslední by měl být úplně ten samý, ten měl být prostředěk. Pořád jistá, no jasně, že jo. Jen si to vem, je pravděpodobný, že už si dlouho v sobě, že už si dlouho nestřílela s lukem. Krásně dokonce pár šípů, který tady dokonce bylo, kdybych se náhodou rozsekal nějaký ten šíp, jelikož ano, ty šípy se dokážou rozsekat naprosto jednoduše, ale ne, já jsem si prostě musel vyrobit dva další šípy, jelikož tady dva šípy v kusy už taky máme. Tak jo, no, vypadá to, že to je naprosto v pořádku. A do prdele, co si děláš srandu, my jsme tady dopadli jen takhle do těch zmrtů. No jasně, že jo, dva. Důležitý je sundat k čokla, co možná nejrychleji. Ne, nikdo tu není, pánové. Nikdo vám toho psíka nezabil, v žádném případě si nemyslím, že by tady někdo byl. Haha, zvízvenci, v žádném případě, já jsem klasický, který tady nějakým způsobem zabije vás, všechny. Co takhle, kdybyste šli trošku víc k sobě, abych mohl hodit molotov, jenže oni asi ho molotov házet nechtějí.
Jo, jo, ta svině je tudy mahle, takže bych tady toho parchanta mohl... Kuchnout! Rychle, zabij ho! Dělej, ona si ničeho nevšimne? Jsme v vysoké trávě, ničeho si nevšimne. Jo, jo, ta svině absolutně netuší. A dobrle, psi, psi, psi. Ne, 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 v žádném případě, psíka ne. Psíka ne? Psíka ne? Svině! Ty dostaneš psekerou, řádně do boku. Pojď sem ty psi! Ne, ty svině, nechaj, nechaj ti hovado! Děláš z ní prdel. Kde seš, vole? Tady seš! Ne, zase ho takhle zabiješ. Sestraní parchanti, kamarádičci. Tohle bude pro vás velká švanda. Tak jo, počkej, brokovnici teď nepotřebuji, potřebuji tu zbraň. Prosím, to z tu věci sundám. Prdele, ne! Takhle, dobrý, klid, sundej si to. Já nás obíhají, no jasně, že jo, oni se snaží, oni jsou dva zmetci. Parchanta jeden, trhnou bo, jau! Za to! Ještě! Tak, rychle dolů, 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 skrč se dolů. Paráda, tak rychle, lékaničku, chce to lékaničku, hoď si tam. Svině, kurva drát. Tak jo, uděláme nějakým způsobem jumpscare pro ně, nebo ne? Oni tam jsou furt dva takhle pěkně zakrčený. A další přichází, do prdele. Tak, takhle. Tak pojď, kamaráde. Jen vystrč... Okej, dva ne. Další celá pěkná se samozřejmě rozsekat, to bych rychle chtěl nějakou brokovnici. Jdeš? To se nevyplatí, kamaráde, v žádném případě. Nevyplatí, kamaráde, v žádném případě, tohoto není ani možná. Co uděláme? Uděláme něco jinýho. Budeme sku... Jo, ty já sviňák jedna, fakt, že jo? Parchante jeden, jau, kurva, drát. Chceš jít po mě? Ty hovado, tady náš, vole, ženský. Jo, ty sviňák, pojď, vole. Jen pojď. No jo. A ještě jednu. Hezky se ti to povedlo, co? Držubu. Jau, ty... Jau, kurva, drát, kde seš? Dobrý, vypadá, že capek je vzadu. Parchant jeden. Tak jo, to bych chtěl vyhýlovat. Vyhýluj se, bo tady zařveme, to by nebylo nic hezkýho. Bude chtít odstřelovací schopnosti, ale já odstřelovací schopnosti nemám zase tak velký, velmi dobrý. A... Headshot, kousek. Mám tě. Ani jsem tě neviděl skoro. Tak co, Eli? Mrtví všichni, nebo jsou některý ještě živí? No jasně, že jo, parchant nahoře, to jsem tě vůbec neviděl. Hovado. Dobrý. To by mělo být ty všichni nahoře. Ještě někdo? Víš, se právě pro mě ještě jich určitě jich ještě bude strašně hodně, ale ve většině případech jsou zatím mrtví. Dobrý. Tak jo, rychle, dodej si nějakým způsobem životy. Já si dokonce ještě bych měl vyrobit nějaký životy, kdyby náhodou, dobrá. Dvě budou stačit, bych náhodou našel. Dobrá, tak koukneme se na to, co tady máme hezkýho, jelikož jsem si teď celkem dost vystřílel dost nábojů a rozhodně není nic hezkýho tady vystřílet si veškeré náboje, které máme. Takže získání, tady dolů rozhodně nejdu, to jako rozhodně dolů nejdu. A náboje, taky plno, bohužel. Páska, bezvadný. A tady by mělo být další parchanti, ne? No jasně, že tady budou další zmetci. Tak ty půjdou na šípy. Kurva drát, no jasně, že jo, ten se tady bude chodit normálně, ale jako už jsme tady stříleli. Velice dobře jsme to stříleli, co ty jdeš? Jdeš sem? No jo, ty jdeš takhle hezky nahoru. Kamaráde, jen pojď. Jo, ty jsi tady, ty zmetku, ty jsi byl dole. Zmrt jeden, rozbil mi dokonce můj oblíbený šíp. Zmetci. No jasně, že jsme dole. Tak jo, rychle musíme odsud pryč, nebo nás, no jasně, že jdou po nás, rychle, utíkej. Pryč, musíme zbírat. Klid, tady, jasně, tady, tady nás nenajdou. Možná, docela dost prosklený, všecko tady je celkem dost prdeli. Tak jo, chcel by to tlumič, obnov tlumič, kučka, jak se to obnovuje. Kalídek, proč bych používal tlumič, když mám luka? Dobrý. Svině vyřízená. Další dva parchanti jsou dole, dobré vědět. To bude chtít zase šípový záležitosti. Svině jde nahoru. No tak to jo, tak ta si teda dá.
Řádně. Já musím trefat ten headshot, jinak se mi rozbíjí právě ten luk, teda ten šíp by se mi měl rozbíjet. Prdele, no tak jo, no. Já až se randum, tady bude ještě čokl nějaký, ne? A už to čmuchá ten sviňák. Tak jo, kamaráde, to je sranda, zabij ho, pořádně. No, správně. Sviňák, vole, fakt jo. Ha, vidím tě. Já ukurvat zezadu? To není nic hezký, jo? Takhle jo, tak ty jdeš takhle na mě. Víš, co udělám já? Takhle, kurva, to asi nefunguje takhle. Zdrhej. Parachant jeden. Prdele, jsem se ho netrefil, já ho netrefil vůbec. To byl náhoda, ale i tak, dobrý. Náhoda trefit headshot, v mém případě určitě. Bych chtěl nějaký hápka, rychle, vyhýluj se, hoď tam nějaký tu lékárničku. Zastaný zmetci, ty vole, vidím ho, jasně, hezky v klídku. Bude chtít nějaký pořádný zbraň, takže hezky do tady toho, hezky si lehnem. Absolutně netuší, mrtvý, důležitá záležitost. Tak jo, myslím si, že jsou si všichni mrtví, možná. No, rozhodně jsou všichni mrtví, buď bychom je rozbili samozřejmě potichu, anebo mým teda tím rychlým způsobem. Kolik jich tady ještě je? Vypadá to, že nic moc. 100% to nebyli všichni, jelikož Ellie nezarvala nějakou tu správnou hlášku, kdy vždycky říká správné hlášky. V tom smyslu, že jsou všichni hotoví, nebo takhle, jestli jsou všichni mrtví, nebo jestli ještě někdo stojí, nebo něco ten způsob. Počkej, to jsme zabili jako dva psy. Ne, dobrý, už jsem si říkal, to byla nějaké hrampádí. Bych nechtěl jen tak zabíjet dva psy, jako jasně. Jsou to parchanti, kteří jdou přímo po nás, ale furt, jsou to furt psíci. To je jako v žádném případě. Ok, vezmeme lahvičku, to je důležitá záležitost. Máme tu ještě něco? Tady je to rozsekaný barák, celkem dost slušně, ale aspoň, že tady mají nějaký zásoby. Bez zásob by ten barák byl celkem k ničemu ve většině případech, určitě. Dobrá, tady vlevo by měly být další parchanti, možná. Vypadá to, že v žádném případě. Tady od tohoto baráku nějakým způsobem furt fungovaly. Možná by to úplně neuškodilo kompletně celý prorabovat. Ale začnu hezky od garáže, takže. Počkej, to nemusíš dělat tak až takhle. Ne, nahoru, dobrý, takhle. Tak, součástky, velice důležitý, na naši opravu, no, na kompletní vylepšení našich věcí. Co si dáme, šípy, no jasně, že jo, a nějaká ta lékárnička. Prdele, zasraní lékárničky, co jsou zase drahý jako něco, ale časem najdu určitě nějaký dobrý věcičky. Tak, revolver budu využívat snad teď mnohonásobně častěji, jelikož jsem teď využíval celkem dost luk, takže bych měl využívat trošku i ty zbraně. No tak, ty zbraně se využívají tak nebo tak, ale dřív nebo později ty nábojů tady bude více nežli dost. I když, kdybych měl právě těžší obtížnost, tak ty náboje tady jsou tak nedostatkové zboží. Ani netušíte, tady najdete maximálně dva náboje a to budete ještě tak rádi, že tady najdete tu dva náboje, které tady jen tak jsou. Tak co je líp, vezmeš to, nebo co jako? Dobrý, díky. To se si vylepšili, jo, alkohol, to by měla být další lékárnička, kterou v tuhle chvíli teď nepotřebuju, jelikož jsem je kompletně všechny už... máme full životy a hlavně máme celkem dost životů, celkem poje. Tak, koukneme se na druhého patra. Máme tu něco hezkýho? Toto by se líbilo Joelovi celkem dost. Jelikož něco podobného má on na stěně v baráku, až na to, že měl. Bohužel pro něj, no, co se dá dělat. Hadr, děkuju, máme tu alkohol, čtvrtka alkoholu, a tak lepší než nic pro nás. Koukneme se ven. Aha, balkon. Že balkonu rozhodně teď v tuhle chvíli lézt nemusíme, jelikož je to taková menší odbočka. No ne odbočka, ale prostě jednoduše další hovadina. Krásu, celkem slušná postel, sice bych si na ní asi rozsekal záda, ale jo, ve většině případech. V zombie apokalypse rozhodně dobrá věcička, jen co je pravda. Tak. Další hadr, děkuju. To je kompl? Aha. Co ty krása, tohle za obrazovku, tu snad ani nikdo nezná. Já nevím proč, ale takovýhle obrazovky jsou podle mě ty nejhorší možný. Jako jasně, byly ještě horší, tehdejší byly prostě a jednoduše takový obrovský bedny, který vám, ty krásy, pamatuju si, jak se nám ta bedna, ta obrazovka rozsykala. Já úplně mlátil pak do toho stolu, aby se mi nějaký způsob nesmršťoval obrazovka, aby se roztáhla zpátky. No to byla úplně porouchaná obrazovka, já to mě úplně v prdeli, to vím moc dobře. Hele, na hajzlu jsou i alkohol, takže si někdo rád přihne. Během toho, co sere, bezvadný, jako jo, já tomu jako neodsuzuju.
Ale jako mohlo by to být možná ve větším mě případech. Vypadalo to, že tady byla jenom čtvrtka toho alkoholu, takže tady už nikdo fakt hodně měl. Klejteli, rozhodně si nezlomíš nohy. 100% mě, v této hře ani budoucí si doufám nezlomíš nohy. A no jasně, že jo, čokl. Zasraný parchanti, kde seš? Někde tady byl ten čoklík. Já ho tady cítil, viděl jsem ho. Hehehej, na zem. Klid, naprosto v pořádku. Mrtvej. Kde je? OK, psík je tamhle, ona samozřejmě sípe pod krví, jelikož jsme jí pořádně prostřelili plíce. Ano, jasně, že jo, to bude chtít možná tu hodinu. Kde je ten pes? Tohle není dobrý, ten pes nás uslyší, ucítí a pak to bude všechno v prdeli. No jasně, že jo, vaši kamarádka je mrtvá, bohužel pro vás, ale já vás najdu jináčím způsobem. Koho máme tady? Jasně, že jo, kamaráda číslo. Do prdele, tohle to měl být headshot. A jedno. Nemusí být headshot všechno. Kam si zase zalezl? Dovnitř, jo? Ale máte tu psíka, což je pro vás nevýhoda. Jdete za mnou? Nejdou za mnou, jedna výhoda. Klid, pánové, vy tady furt řvete, jaký vám tady umírají kamarádi, ale vy víte, že my tady rozhodně jsme. Takže, počkat. Tudva to projít nejde, musíme to vzít oknem, bohužel. Zabil jsem mu psa, celkem smůla. Ale teď nás bude hledat kvůli tomu, jelikož psi jsou velice efektivní, když se jedná o lovení parchantů. Tak, ty běž, ženská, jen si to projdi. Já jdu za tobou přímo. A kuknu ti zezadu, hezky v klidu. Jste dva? Haha, kamaráde, absolutně netušíš, ale jo, už tuší. Jau, dobrý, v pořádku. Já vylezu tudy mahle, hodím si do trávy, absolutně netuší. Kamaráde, ale no tak, v pohodě ne? Ale to se z mě děláš srandu. Tak jo, chce to, počkej, jdete. Chci sundat ten tlumič. A... mám tě! Headshot! Vždycky musím znít strašně pomaličku, jelikož to je z ty, jak jsem říká, z pomaličký hovadiny, vzhledem k tomu, že ty střílecí věcičky na gamepadu jsou strašně těžký. Jako ne úplně, ten kdo to je na, právě na PSku nebo na Xboxu funguje prakticky pořád, tak ten to má v malíku, ale já rozhodně ne, já rozhodně tohoto malíku nemám a budu se doufat, že to se časem zlepší, když tohoto hru budu hrát mnohem častěji. jo, asi tak. Takže, jasně, lepicí páska, ta se nám rozhodně hodí, ta se hodí ve většině případech třeba na nějaký výbušniny nebo takhle a hlavně je to velice dobrý, když to tak vezmu na určitý další věcičky, na co se nám vlastně hodí. Lepicí páska je dobrá na šípy, no jasně, že jsou dobrá na šípy a na modifikace a všechny věcičky okolo. Tak, čtvrtka alkoholu, no jasně, že jo, čtvrtka alkoholu nesmí nikdy chybět právě v kuchyni, jelikož každá ženská v domácnosti by měla nějakým způsobem mít alkohol vždycky v přihrádce. Aha, drk tomu. No jasně, že jo, aby samozřejmě mohla vyrobit molotov a zapalit kompletně každého parchanta, který jim tam chce zničit barák. Nebo něco na ten způsob, dobrá. Tak, koukneme se, co tady je tady v garáži. Máte v garáži nějaký efekty? No jasně, že jo, náboje a nějaký ty alkoholy, taky nějaký součástky. Každý mechanik by měl mít součástky. No jasně, že tady má součástky právě proto, že by to měl mít celkem. No, počkej, co? Máme plný životy. Zmíděláš si srandu, fakt? Do prdele, tady bude zase parchantů, no jasně, že jo, a tady jedno. Zkuzavka pro nás. Zdarma. Parchanti. Už to sem leze. Tak jo, vyzkoušíme zase nějaký efektivity vyrobit munici, ale vyrob mi nějaký ty luky, nějaký ten šíp se rozhodně hodí. Oni budou prohledávat, teď baráky budou prohledávat, já se pokusím je kuknout potichu. Co? OK, oni to procházejí teda tím způsobem, absolutně netuší. Držu bu, ženská. Oni jsou nahoře, to je dobrý. Teda ten parchant nás obchází, až na to, že se mu to nějakým způsobem vůbec... Klid, chytni! Dobrý, mamo! Pes! No jasně, že jo, pes! Ne, žádný boj, vole! Ne!
Sasalý parchant, pojď vole, zabij ho! Ubij ho! Dobrý, vyřízená. Pojď sem vole, pojď sem. Mám tě vole, ty jsi tady přitočená, aha. Já jsem tě neviděl v té vysoké trávě, takže až takhle efektivní to je. Já, ty sviňáku, kurva drát, ty moje mířící záležitosti, to je v prdeli, to je v prdeli. Děláš prděl nahoru, jo? Kurva drát, já jsem úplně levej, úplně, ale úplně levej. Rychle, schovej se, schovej se, schovej se. Nemám tu možnost, nemám možnosti, potřebuji rozsekat brokovnicí, velikož můj aim je naprosto v prdeli. Dělej, lékarnička. Pohodě. Tady si sundej tenhle, sundej si to. Kde seš ty svině? Tady seš. V žádném případě, kurva drá, když už tě nemám, nebo už tě nemůžu trefit, tak je to v prdeli. Musíš stát na místě, jinak nemám šanci. Co s tebe mám? Nic? A tak, co se dá dělat, aspoň jsi mrtvá, dobrý. Tak jo, rychle náboje, přebíjej Ellie, přebíjej. Kolik jich tady prošlo? Ještě někdo? Dele, 100% jich tady ještě bude hromada. Klid, zatím je všechno v pořádku, nikdo další se tu zatím neobjevuje. Tak koukneme se do baráku, tady máme nějaký věcičky, které můžeme sebrat, vybrat nebo takhle něco na ten způsob. Tady je hadr, který mi je absolutně k ničemu v tuhle chvíli, i když vlastně není. Když to vyrobím, tak by to bylo, tak by to mělo být v pořádku, ne? Hadr by měl být efektivní. Tak, hadr, dej mi ho! Já ho chci! 3/4? No tak jo, 3/4 hadru rozhodně chci. Kde jsou ty svině? Kam zase zalezli? Někde tady by měli být, ne? He? Ale no tak. Kde jste? Kam jste zalezli? Jo, aha, vy jste lezli někam do prdele nahoru. A nebo počkat, že by mě pronásledovali? Vypadá to, že mě asi nepronásledujou, takže můžeme v pohodě prolézat přes tu hodinu, kterou prolezli oni. Tak, leseli. Počkej, aha, tohoto prolíst nejde. Tak co, třeba tudy malé, tohoto by určitě bylo být v poje, ne? Tohle prolíst půjde. Počkej, budeme to přesně přes barák, to bude asi možná efektivnější, než to přelízet jako ty dementi. Tudy má, no jasně, že jo. A já bych to hledal přesně někde úplně jinde. Tak, tudy máme, pustíme se samozřejmě k tomu kouři. Co možná nejblíž, tak lezem. A no jasně, že jo. Hezky na zem. Tak, headshot. Prosím, teď se mi aspoň ten luk nezničí, nebo šíp se mi nezničí. Kde seš, jo jasně, vy jsou ještě takhle. A čokl. Vždycky v klidu. Kde je? Prdele, nestřídaj! Prdele, já jsem střelil jako dement. Mamo! Dobrý. Je vyřízený. Budou přímo po nás, no jasně, že jo. Ta svině půjde po nás, nebo je to chlap? Je to chlap. Ale mám ho! Chlap nebo nechlap, dostane kudlu stejně. Jestli je ty krásou, jak bude úplně ta krev z těch jeho uší a všeho tohle. Tak jo, ta svině ještě nahoře, to vidím moc dobře. Kolik jich tady ještě bude? Vy se právě pro ně celkem dost, teda zkusím využít. Já si bych měl využívat úplně jiný zbraně. OK, ona je v druhém patře, takže by to neměl být zase tak velký problém. Nebo by měl být úplně jde v prdeli. Čekej. Máme tu náboje? Ne, máme tu životy, aspoň že tak. Teď bys měl být, kde seš? Ta ona je tamhle. No jasně, že jo, to bych chtěl nějakým způsobem jít na zem a tady odsud jí střelit. Mám ji! Headshot, správnej. Doufám, že bude vybrat, jelikož žádným způsobem bych tady nechtěl zapomenout na můj oficiálně dobrý šíp. Je tady ten šíp? Ano, tak, tady bych měl mít šíp. Správně. Pamatuju si to moc dobře správně, že právě když je trefíte do hlavy, tak by právě jsme měli mít ten šíp naprosto v pořádku. Pokud tě trefím do těla, tak ten šíp se zničí. A to je naprosto v prdeli. Tady nic není. Co? Svině ty kráso, fakt, že jo? Tak jo, mizíme. No jo, tady tudy to musíme projít. Skvělý psi, zastřelo! Prdele, čurapci, parchanti, nechte mě bejt. Ne, zastřelo. Jau. Tak jo, tak tohle jako vůbec potřebuji jinou zbraň, já využívám ten můj revolver, tady blbej. Dělej. Dělej, no tak, já tě nevidím přesto vůbec. To je souboj, ne? Psi, skok tomu. Prdele, jak já vím, že já jsem strašně neefektivní s těma zbraněma. Krucinál, já musím být strašně potichu spíšej, než abych využíval nějaký způsob jináčí zbraně. Tak jo.
budu doufat, že nějakým způsobem tohoto bude jinačí, protože jestli budu fakt střílet takhle pořád, tak je to v prděli. Úzký prostory, ne, ty parchanti, využíváte flashbangy? Jako fakt jo? Vy hovada, no, ty hovada, já. Tak jo, vy hovada, měl jsi nablízko, jo? Nablízko jsem jako silnej, jako fakt, že jo? Nablízko dokážu používat brokovnici, já. Ona je tady, jo, no jasně, že tady je. Jenže, my jsme tady jako duchové. V žádném případě. Pojď, mám tě. Pojď, vole, mám kladivo, které se nebojím používat. Svíň. Klid, tohoto je strašně efektivní vůči ním. Dobrý. Tady nic není, žádný kulec a zase kulec. No jasně, že jo, oni na mě využívají fakt, že ty moje nejoblíbenější věci, které vůbec můžou využívat. Prostě vezmou kulec a ten veškerá věcička mě rozseká. Tak jo, rychle heal. Hoď si to do sebe, heal je velice důležitý pro mě, tak. A dem, musíš běžet, musíme běžet. Musíme parachanty rozsekat, alkohol, no jasně, že jo, alkohol do každé příležitosti. Dem. Ty svině, pojď, vole. Já tě sundám, tím způsobem, klidně dvakrát do hlavy. Teda, do těla, všecko v pořádku. Mačeta? Dobrý, aspoň že něco. Máme tu něco? Neříkej, že budeme muset zdrhat Ellie, ne, v žádném případě, zdrání není na mém stylu. Musíme je kuchnout, takže počkat, potřebujeme přebít, tahle ta zbraň je velice dobrá. Tak jdem. A dobrý, jako fakt jo. Utíkej, dělej Ellie, musíme zdrhat, nebo nás sundaj. You do this on your own. Jesse. Where's Dina? She's safe. She's just sick. What kind of sick? She's fine. Christ, there's a lot of them. Hey, how hurt are you? I'll be okay. Your friends out there rushed me. No warning, no nothing. Tell me you didn't come alone. Give me shit about it later. You're a fucking idiot, you know that, right? Yeah. Right. See that truck? That's your plan. We need to get some distance. Nazdar Jesse, doufám, že ten plán bude velice efektivní, protože pokud ne, já nejsem moc dobrý střelec v tuhle chvíli, Ellie je, ale já nejsem. Důležitá věc a hlavně velký rozdíl, takže budu využívat, co já vím, Lucy Luke nebo... Tyba, tak jo, budeme muset sundat nějakým způsobem velice rychle. Velice rychle, takže. Jo, asi tak. Bude tohoto bude efektivní, hezky v klídku, hezky potichu. Dobrá, tak jo, ta je mrtvá. Je ten náboj, děkuju. Padlo se taky znění, a co? Dobrý, aspoň že nějaký náboj. Hezky v klidu se dopravíme přímo k tomu autu. Ty parchanti, no jasně, že jo? Prostě zastřelíme. Ta střela ty zmetky. Joj. Kde seš? Zunáš, jo? Jau. Tak jo. Já mám náboje, potřebuji další náboje. Kvadrát, tak jo, zkusíme můj jednou vychověc. Mrtvá? Má klíčky? Tady si vyklíská, klíká klíčky. Máš klíčky? Já vezmu náboje a zdráme. Dělej. Už jdu. OK. Ty vole, sviňáku, nech je bejt. A kurva drát, co zlidi. A střelo. Jáš prděl, já tady nemůžu zastřelit zásadní parakanty. Jáš prděl, já se změním míření, to bude fakt na piču. Zastřel ty zmrdy. Přebíjej, kurva drát, já nevím, prostě zastřel je. Ne, smrdě. Tak to jako v žádném případě. Jesus. Watch out. Nechte je bejt, ty hovada, budu proce střílet, jen jedno jak. Zabij ho. Parchanta jeden.
si mi děláš prdel? Vasalý parchatí, ukázal si a ty zmrtí. To je mi jedno jak, prostě nějak. Kurva drát. Tady se špatně míří ještě hůř než normálně. Dělej, tady parchanta. Zastřel tu svině, tady toho parchanta taky. Ty jedno, proč se to střel? Kurva drát, oni se nesmí mi chýpat, ty tak to nejde. Parchanti, jau. Dělej, zastřel tu svině. Jo, zastřelíme Grivera. Dělej, kurva drát, zastřel ho. Ty to museli tak až moc přiblížit, no jasně, že jo. Do prdele, no. Tak startuj. Ok, tak jo, toto auto se nikam už nepůjde. To se zvědí až prdel, zombáci. Hlavně nestřílet, hlavně nestřílet. No tak nic, no vypadá to, že střílet taky strach, jo, tak budeme muset. Ty parkante! Zombák, zombák, v žádném případě. Tam je to bylo úplně jedno, jestli nás kousnou nebo ne. Ne! Parchante! Zabij ho, zabij ho! Za toho zmetka! Čuj! Shit! No, tak to jsme teda pěkně dopracovali, ale tak ok, no, skončili jsme ve vodě, aspoň že je to trošku měkčí než normálně. Horší by byly nějaký skály, něco na ten způsob. Tak jo, rychle pryč z té vody. Dina! Sleep won't take care of. We should get inside. Yeah, okay, come on. Easy. How'd you get past Maria? I had to sneak out. Friends' problems are my problems. I heard you're sick. Oh, it's just a stomach thing. Come on. Let's sit you down, huh? You don't need to do that. Oh, shut up. So when'd you leave Jackson? Day after you. There was bad snow when I crossed into Oregon. I've been doing 18-hour stretches for the past 2 weeks trying to catch you. I Wow, taková vzpomínka přímo před dvěma lety. OK, tak jo, jak se zdá, tak tady máme pěkný trip přímo s Tomem, ty krásu. OK, what's going on? Nothing. Why? I can tell when you're off. Just got some stuff on my mind. You let me know if you want to talk about it. Okay. No jistě, že jo. Samozřejmě, že nějaký způsob to tady máme. How many? Just a handful. Hrstka tuláků, říkáš.
You want to give it a whirl? No, jestli si to chceme zkusit, ale to zkoušení si nejspíš budeme muset nechat až na příště, už jen kvůli tomu, že jo, asi tak nějak už máme po půl hodince. Já rozhodně si to pak zkusíme, já to nějakým způsobem loadnu nebo něco ten způsob a rozhodně. Ne, no rozhodně to se právě u něj půjde hnedka vyzkoušet. Nicméně, já nějakým způsobem, jak to tak vezmu, tak já jsem spíš že PC hráč, nic na ten způsob. Na PSko jsem si pořídil jen proto, abych hrál Last of Us, nic jiného prakticky na něm nehraju. Ano, vím, že jsem hroznej, ale když tak vezmu, tak je to ve skutečnosti pravda. A jo, jelikož mě ten příběh velice baví a ten se je pravda, takhle to nějakým způsobem funguje. Já se musím právě naučit ty míření a veškeré věcičky, které tady fungují, jelikož jo, jsem naprosto otřesný. Nicméně, to bude vše pro dnešní epizodu. V pravém horním rohu můžete nalézt odkaz na tlačítko playlist, kam postupně a pravidelně přidávám epizody. Mezitím, pokud chcete propásnout další část této Let's Play série, nezapomeňte na odběr a uvidíme se příště u další části. Tak čus.